ty začátky v Německu teda byly krušný, no. Jo, krušný. No, hlavně tou řečí, já jsem ji úplně nevládnu, a když jsem teda začal na tom áru, na té anestezii, tak asi po týdnu mi říkají všichni, hele, jako dobrý, jen si dej pozor, říkáš Einschlafen, Einschläfern utratit, ať si to nepamatuje. Nebojte se, já vás jenom utratím. To jsme si takovýhle niance vysvětlili a už to bylo lepší a lepší. Tohle teda je smrťák, co jste teďko popsal.